s tím taky nedám žádnou za podporu. Se sami narodíš? Tak potichu, jo. Potichu se narod. Vole. Ne, protože někdo se vždycky narodil, než nehe běžet. Drží na to celém pivo. Tam se střílí blbě, no, nahoru. To samý tě na C-čku, do schodu. Já tam nemůžu nikdy někoho trefit, jo, v tom okýnku. Prostě, jo. No jasně. Celou dobu jsem čekal s kamato tři letky. Já hraju proti Markovi, jak už tam nechodil. To ten origin, to je fakt něco zas. Co pak ti dělá? Dobrne. Ježišmarja. Co? God. Myslím, že to se slyší. Jde ti, ne, jde ti dozad. On běží za tebou. Já jsem šel po něj, viď? Mě chtěl oběhnout, tak jsem šel naproti. No, to by byl dal si. Mám furt 78 zabití. Pro tebe na fláka. Jo, sorry, Dášku, no. To. To se tam kočkovali. To jedno. Vole, je to s tím lukem tady možný. Jsi přehodil, jo? To bude mít radost toho Famasu. To by měl lepší video. A sakra. Z tomu granátu nějak utek. No. No. Za tebe jsem ho hodil asi až moc. Jo, zase. Neserma. Co, z bandy kameru? Bandy kamera? To nepoužívám vůbec. Jo. Já dělám Sony Vegas. Sony Vegas je nejlepší. Ženská, neserma, lebo vo mě prebudí zvěra. Chlap, sa tak bojím sliepky. To žije. Kde jsi to našel?
ty bylo úplně vedle. Dupeš, Fanana. Jo, jo. Já jsem si myslel, že jsi chtěl úplně naproti a dole. Nevím proč. Ale něco jsem tam slyšel před sebou.